Zdar jak svině, právě jste viděli sestřih výroby mého ručně drhaného popruhu na kytaru a to musí znamenat jenom jednu jedinou věc, že je hotov. Ona to není úplně pravda, protože ještě není ve stavu, kdyby byl použitelný skrze tady ty trčící konce a absenci koncovky, jak to nazvat. Ale to já si dotvořím během nějaké příští doby, nebo možná během tady tohoto víkendu, ještě nevím. Už se mi to ani měřit nechce, ale vím, že to bylo nějak kolem 120 cm dlouhé. Takže moje velice dlouhá práce se tímto uchýlila ke konci a mě to velice těší, že to je hotové, že se mi povedlo toho držet a nezačít vymýšlet kraviny a totálně ty vzory nezměnit, protože nic proti tomu, když se věci mění, jenom to vypadá skvěle a profesionálně, tak jak to je. Takže budu hrát tady s tímto popruhem a velice se na to těším. Mělo to docela velkou spotřebu, člověk by to nečekal u těch bavlnek, jasně, že je vidí ubývat, ale se nad tím zamyslíme, ta černá, to bylo klubíčko, takové, no prostě takhle velké klubíčko bavlnky, nějaké perlovky nebo co, znáte to. To celé je pryč, skončilo tady v tom. To samé asi, já nevím, tucet těch menších, které byly ty hnědé, že jo. Červená taky v podstatě, fuč to taky bylo klubíčko. Modrá ne, to je málo, to je thin line. To zbyl kusek, malinký kusek, třeba já nevím, 5 gramů nebo takhle. Víc teda už o tom neuslyšíte. Nikdy. Možná ještě na Insta, až to bude opravdu dokončené tady. Jak to chci dokončit, můj prozatímní nápad, teda jako ten, který mám zatím, ne, že by to bylo provizorní řešení, ale že to je něco, s čím teďka uvažuju, je, že před nějakými 5 lety jsem z roztrhaných, rozžralokovaných bot ušla takovouhle tašku, ale já ji stejně nepoužívám. A tady to červené to byly kožené glády, to fialové je nějaký umělý bordel, ale tady z toho dna koženého by se to dalo vystřihnout, možná i využít ty dírky, které už to má. Bude to teda vypadat amatérsky, ale chci si to zkusit. A když to bude vypadat strašně na hovno, tak zase zmobilizuju Ester, ať mi udělá. Uvidíme, jo, jak to půjde. Nebo kdyby to třeba nedrželo. Nebo jenom říkám, že zatím mám nápad na DIY řešení tím, že popruh je pro mě. Tak se spokojím s nějakou estetikou, která by mohla připadat lidem příliš chaotická. Takže to bychom tedy měli popruh, jakožto takovou první součást progress castu, ale tady ta rubrika pro účely tady této epizody je úplně rozhozená a nebudem asi hrát na kdo ví jak standardní tradiční formáty, že? Mimochodem já mám tady už strašně dlouho kafe, než jsem vůbec všecko nachystala, že jo. Audio, video, teď jsem hledala powerbanku, teď jsem hledala kabel, protože to nedosáhne s nabíječkou a ono to špatně snímá obraz, ten telefon, když to má málo baterky. Teď kočka se nechtěla za žádnou cenu vzdálit z pokoje. Prostě mi to vychladlo, mezitím jsem se ještě stihla nasrat, ještě mi párkrát něco spadlo, ještě nevím. Já nevím, co to dneska budu mít za den. Doufám, že si to takhle jako nekazím předem svým smýšlením, jenom říkám, že to moc dobře nezačíná. Takže nevím, jestli se nemám radši někde zavřít, protože původně plán je, že pojedu za mamou a to je domluvené, to rušit nebudu, ale říkám si doprčit zeslí, já to radši nemám dneska zabalit vzhledem k tady tomuhle. Ještě tam mám na plotně zelí a těstoviny a byl smělý plán uvařit si zelí s těstovinama na snídani, protože
jsem jela do Brna a měli jsme koupené zelí a já jsem ho nějak nestihla uvařit a zpracovat. A pak jsem si ho nebrala do Brna, že ho uvařím a zpracuju tam, tak tady zůstalo. A už si říkám, jestli nebude staré a hnusné, že je škoda, že ho neuvařím dneska, protože jedu na oběd k mamě a nebudu vařit. Tak jsem si říkala, ale já ho můžu uvařit ještě než pojedu. Jo, jako je pátek teďka. Teďka je velikonoční pátek a včera večer jsem přijela z Brna. No, takže tam stojí uvařené zelí, vedle toho stojí uvařené těstoviny a já místo toho si to smíchat a omastit to koření, to smahnout, tak místo toho já tady sedím a natáčím a potom už bude stejně čas jít a moje snídaně stejně bude večeře a strašně chaotické ráno mám, ale můžu tu energii transformovat ve veselou chaotickou energii, kterou mívám na videích, protože jinak by to byla nasraná chaotická energie, to by tady nikdo nechtěl. Mám 3 projekty, které jste neviděli v minulém díle. První z nich, už mi přijde, jak se tomu říká, že člověk má v angličtině, že má takzvaný slump. To znamená, že má nějaké jako období kreativní krize, kdy se mu nechce, nebo pořádně neví co, nebo jako necítí se inspirovaně. Něco takového na mě asi jako přišlo, tak to je dobrý, jako člověk nemusí plést, člověk se může věnovat jiným věcem. Ale jako já zároveň, že jo, chci to nějak v sobě. Chci to nějak v sobě jako více znova probudit nebo co? Tak jsem si říkala vzhledem k tomu, že jsem pracovala týden v kuse na tom popruhu, protože jsem viděla, že to je cílová rovinka, že už to nebudu nějak natahovat. Potom se mi chtělo nahodit nějakou hladkou pohodičku. A teďka ten problém ani nebyl o tom, že se mi tak nechce plést, jako spíše o tom, že mám pocit, že pro sebe ve svém šatníku už mám všechno. Že prostě nepotřebuju další svetr, ale potřebuju další ponožky, nicméně teďka chci ještě se zbavit nějakých klubek, než si dovolím nějaké kupovat, protože člověk potřebuje ponožkovky, to je blbost, je plést ponožky z nějakých křehkých vln, že? Takže něco nahodím zatím z toho, co mám. Tak mi došlo, že vlastně nemám žádnou šálu. Že mám vlněný šátek trojúhelníkový, ale stejně ho na zimu nenosím, protože se mi víc líbí mít něco lehčího na sobě, jako třeba na jaro, a dát si ho až jako přes ramena. Ne do bundy, ale přes ramena. Ale že nemám šálu. Takže jsem pobrala všelijaké svoje zbytky jednoklubkové, půlklubkové, nemerinových, nesuperwash, worsted nebo DK vln a udělala jsem si šálu. Říkala jsem si, že to můžu proužkovat, že to bude hezké a že to může postupně přecházet od jednoho konce, ne konce duhy, protože tady jako zelená není na konci duhy, že uprostřed, ale že to prostě bude takhle sekvence podle spektra duhy zhruba a že to zároveň proložím. Původní plán teda byl, že udělám jako tady ten petrolejový na zelenalý úsek, pak bude ten tyrkysový úsek, jo. Co se týče tmavosti, tak kromě té růžové, všechny jakž takž tady, aspoň ty 3 vlastně mají podobnou tmavost. Já nevím, jak tomu říkat, já jako se nevyznám nějak extrémně v teorii barev. Já vím, které barvy se k sobě nějak jakože téměř objektivně hodí, ale nevím, jak se tomu říká těm různým parametrům, no to je jedno. Jo, takže to je takový nízký kontrast tady, což se mi na tom strašně líbí. Pak ta růžová teda trošku razí a nemáme tady žádnou fialovou, já jsem totiž chtěla použít fialovou. Jenže při bližší inspekci mi přišlo, jednak ta fialová je nějaká trojnitka a vypadá, že by byla i tenčí zároveň. A druhá věc, že mi přišla, že materiálově nesedí, že to nebude takováhle nějaká vlna, takže jsem ji tam nakonec nedávala prostě. A to proč to je tady je takový pseudopatentový okraj, to byla moje naděje na to, že se mi to nebude ty okraje zahýbat, že se to nebude kroutit, jenomže ono se to kroutilo právě tak, že ty okraje se zahly. Teď už to naštěstí není vidět díky bloku, což na vlnu vždycky hezky zabere.
A byl to takový jako experiment, který se malinko minul účinkem. Samozřejmě, kdyby to celé bylo žebrované, tak se to nekroutí vůbec, že? Tak se to jenom zahne jako harmonika. Všechny ty klubka ve studených barvách mi došly, což byl přesně účel, takže máme potom hnědé třásně převážně, kromě toho zbytku, který zůstal viset, což je tady toto. A byl to úspěšný staž bust, zbavila jsem se všech klubek, kromě toho oranžového, kde mi ještě zbývá, což zase se zbavím jindy. Takže to prostě takhle v zimě prdnu kolem krku, šla jsem v tom předtím, než se udělaly ty strašné vedra. Udělala ta strašná vedra, která byly roztomilá. Tak toto vypadá, moc se mi to líbí, moc se mi líbí ta barevná kombinace. Spolu s něčím černým za mě úplně ideální. A takové ty detaily, které se vždycky vyjmenovávají, jsou následující. Vzor žádný. Použitý materiál, pojďme po pořadě. Sadness Gun Pergint, Filcolana Peruvian, růžová je taky Pergint, tady ta studená hnědá je taky Peruvian a tohleto je Cascade Heathers, ta oranžová. Jo, a ta tmavě modrá, to je nějaká náhodná věc stará z druhé ruky, nevím. Jehlice byly 4,5 a velice moc mě to nebavilo dělat, ale líbilo se mi střídat ty barvy. Takže tak. Takže teďka máme venku 20 stupňů, ale ono si to prostě na mě počká do podzimu. Bylo co plést a dokonce jsem spoko s výsledkem, takže to je fajn. Jestli se na to kouká někdo, kdo mě zná osobně a něco byste chtěli uplést, tak teď je ten čas, protože já mám pocit, že pro sebe mám všechno, ale neznamená to, že chci přestat plést, takže halo, úkolujte mě. Samozřejmě za nějaké, jako, možná za nějakou odměnu, jako proplacení materiálu, ale teď je ten čas. Co spousta pletařů nechce dělat, nechat se otravovat s tím udělej mi toto a potom ti lidi nedokážou ocenit to, jak strašně dlouho to trvá a proč a kolik je to práce. Tak teď je ten čas, kdy lidi kolem mě můžou toto udělat mě a v duchu vyspotřebovávání se přeneseme dál. A já už se fakt i těším na nějaký projekt, který nebude jenom o tom, že něco zužitkuju, co u sebe mám. Na který si třeba i něco nakoupím, ale jak říkám, teď je to s tou inspirací trošku horší a ruce stále musí být zaměstnány. A teďka to aspoň bylo, že opravdu dělám něco, co vím, že potřebuju. Už bylo zmíněno minule nebo předminule v souvislosti s takovým pěkným hačkovaným tyrkysovým šátkem, že původní úmysl byl udělat si šátek, do kterého zabalím tady tarotové karty. Že je nemám pořádně v čem skladovat. Nejsem nějaký ezofanatik, ale přijde mi to užitečné při nejmenším, pokud neexistuje nic mezi nebem a zemí, tak aspoň k tomu, že člověk si sedne a pokud mu to nenašeptává vesmír, to, co se z těch karet dozví, tak při nejmenším mu to našeptává třeba jeho podvědomí. Člověk si sedne, udělá si čas sám na sebe a při nejmenším podle té nejvědečtější interpretace se nad tím, co chce ve své situaci mít a čeho dosáhnout nebo co chce o své situaci zjistit, tak se dozví, protože se nad tím zamyslí. Nutno říct to, že je v tom nějaká nadpřirozená energie, úplně nevylučuju. To je jenom taková, jakože takový postřeh. Nebudu to nějak rozpatlávat, nepotřebuju se tady bavit o nějakých jako kontroverzních přesvědčeních, spirituálních a podobně. Ale prostě mám tenhle ten balíček karet. Mimochodem jsou totálně krásné, jsou inspirované Lovecraftovým lorem. Všichni víme, že to nebyl dobrý člověk, ale povídky psal krásné. A někdo udělal takovéhle karty s touto estetikou, ale jinak je to normální tarot.
Není to nějak zakódované na nějakou strašidláckou symboliku, je to jenom esteticky strašidlácké, ale jinak jsou to tarotky. Jedna možnost, jak je skladovat, je zabalit je do nějakého šátku. Nevím, jestli někdo třeba věří, že ten šátek nějak uchovává nějakou energii nebo co, jo. Já na tyhle ty věci zase úplně věřit nepotřebuju, takže takhle o tom nesmýšlím, ale je blbost nechat to jen tak válet. No a potom jsem si říkala, tak dlouho jsem neskoušela zase to tuniské háčkování a tentokrát můžu použít jiný vzorek než ten nejjednodušší, takže jsem si je hledala. Původně jsem chtěla něco, jako něco na tom seznamu, který tam byl na internetu, který vlastně svým vzhledem připomínal polosloupky. Ale pak jsem nějak blbě ten návod pochopila, takže mi z toho vyšla takováhle tunisky háčkovaná pseudopletenina. Já už jsem to tak nechala, protože proč ne, to taky vypadá dobře, takže jsem udělala to. Vidíte, že je to takovéhle pouzdro, tady má přihrádku na ty karty a tady je přihrádka, já tady mám jen tak kamen taky. Nejsem člověk, který by věřil na kdo ví, jaké energie v těch kamenech, ale jsou to takové pro mě pěkné tretky, které chci nosit s sebou a občas si je pomačkat a uklidnit se. Můžete vidět, že ten tvar toho pouzdra, já tam jenom strčím ty karty a hned to zase zvednu na kameru, že je takový trošku pofiderní a to je tím, že původně to teda měl být nějaký šátek, jenomže samozřejmě mě došlo a není samozřejmé, proč mi to nedošlo hned, já nevím, že ta latka je samozřejmě hrubá, jo. Já jsem si říkala, no tak já budu pokračovat v dělání toho obdélníku, který dělám, protože to byl fakt obdélník, a že to potom nějak zabalím a sešiju, ještě jsem to začala takhle zužovat. Toto je vlastně konec. Zužovat z obou stran, že to bude jako taková nějaká obálka. V tom byl ještě problém, a to už tady možná neuvidíte, ale jedna ta strana se zužovala úplně nádherně, perfektně, naprosto bezproblémově. A druhá strana, zužovaná tou samou technikou, kterou jsem si vlastně vycucala z palce, protože mi přišlo, že to je docela intuitivní a že si nemusím vlastně hledat, jak doporučují experti, že se mají ubírat oka. Na druhé straně to vypadalo nehezky. Teď je to trochu zkresleno tím, že to je zahnuté a sešité, ale prostě to nevypadalo dobře. A věřím, že důvodem bylo to, že na jedné straně, když člověk dojde doleva, já teď nevím, jak mám ukazovat, protože se vidím v tom náhledu, se vidím zrcadlově, ale pak to bude převráceno v editoru, aby to bylo správně. Počkej, tam mám tu radigastiáckou vlajku, že? Tam je vpravo, protože tam je T. No, takže když jedu takhle a nabírám ta oka, a potom musím udělat řetízkové oko a potom začít zháčkovávat ta oka. A tam někde se mi to nějak podělalo a od té doby tam byl takový schodek mezi pár řadama a pár dalšíma řadama. A kromě tohoto oko mi tam prostě přidělávalo jakoby zbytečný materiál, zbytečné jako pidi volánky, kde prostě to vůbec nebylo takhle krásně ostré, jo, a úplně prostě to budu muset udělat jinak, jo, jako samozřejmě ty ubírané oka nebyla ta, co jsou úplně na kraji, ale ta, co jsou kousíček vedle od kraje. Tak jako když ubíráte při pletení, taky asi nechcete splétat úplně to krajní oko s něčím, že pak by to právě bylo vachrlaté, ale tomu jsem se snažila vyhnout, ale prostě jako neumím ještě dobře tunisky háčkovat. Aspoň mě těší, že to je celkem konzistentní pravá strana vůči levé, že levá strana může snadno se stát mnohem kratší, že jsou ta oka víc naděsno. No, jinak prostě tohle je všechno, co to je, nic víc tam není. Pak jediné, co bylo, tak to nějak pospřehýbat, už přesně nevím, jak jsem to dělala, ale vyšlo mi to tak, že tady na tom boku ty přihrádky jsou vlastně dvě, takže já si tam můžu něco schovat. Tady tohle je strašně ošklivé, ale nepůjde to aspoň vidět na venek. A já jsem si koupila patentky, takže tady asi tak hledám 1, 2, 3 patentky a to je vlastně všechno. Tady k tomu není co víc říkat.
Ten háček je stále ten jeden jediný, který mám doma, furt jsem si ještě nekoupila pořádné s lankem. Ten má velikost 3,5 a materiál je již nevyráběná Langyan Graina nebo nevím, jak se vyslovuje. Přičemž ještě mi zbylo asi 1,5 klubka, takže to ještě půjde potom taky. Není to, že se zbavuju položek ve svém Ravelry staši, ale je to... Takže říkám, pouzdro je ošklivé a já to otevřeně přiznávám, že je ošklivé, ale je praktické. Pomohlo mi zase trošičku pocvičit pro mě asi nejnovější techniku z těch, které umím. Teď už se můžeme bavit o Möbius kalu. Já vám tady pustím slideshow fotek, které jste mi zatím poskytli. Nikdo mi tam nepsal, ať to nezveřejňuju do videa, takže já doufám, že je to v pořádku, když si to tady teďka ukážeme. A moc vám děkuju za účast. Myslím si, že co už jste mi něco poslali, tak vás je už tak 7. Takže vzhledem k tomu, že deadline je až za dlouho a někdo se asi účastní až tím, že poskytne hotovou věc, kterou teďka ještě třeba nemá, tak to je docela nadějný půl, jakože, bazén, jakoby, nevím, jaké je slovo v češtině, ale zkrátka ta množina lidí, ze kterých to můžu vybírat. Takže slideshow zde. Potom si ukážeme to, že i já už mám nahozený svůj oficiální kalový Möbius. Neúplně přehoz, ale možná spíše nákrčník si myslím, že to spíš bude. Někdo tam měl náhodné šikmé pruhy. Já tady mám nenáhodné šikmé pruhy. Je to podle vzoru od... Momentík. Je to podle vzoru od Nancy McElmurray, který se jmenuje Arrowhead. A mě na tom zaujalo právě takové ty ostré tvary. A taky to, že na koncích, to znamená na těch hranách, jsou takové pikotky a v nich jsou korálky. Ještě úplně nevím, jaké korálky tam dám, ale nějaké mám doma. To by mělo jít a teďka už jsem za půlkou. Na fotce to má na takové nějaké krejčovské paně, které to visí vlastně na ramenou, ale nikoliv tady z této strany, jako byl ten žlutý, co jsem dělala prvně, když jsem začínala ten kal vyhlašovat jeho začátek, ale má to takhle tady nahoře. A visí to tak kolem krku. Myslím si, že to bude vypadat skvěle. Dělám to na pětkách, protože tam jsou doporučené pětky a nechce se mi řešit hustota, protože, jak jste tam psali, opravdu ten nához je takový matoucí na mozek. Jo, jste viděli i v minulé epizodě, že jsem z toho byla celkem bambuzolt i v době, když už jsem měla upletených několik řád, takže to nahazování, když člověk má odhadovat, kolik to bude, no. Je to tak, ale
Dělá se to docela rychle. Je to nějakých asi, myslím, 200 ok nahozených, to znamená dohromady 400 v té řadě, ale méně než 400, méně než 200, ale já přesně nevím kolik. Příze je, myslím, Baby Merino od Dropsu. Mám doma takhle 3 klubka, tady už se mi to trošičku motá, vytahuje, tahám to ze středu, takže trošičku se mi ty klubička, jak se říká, vyblinkaly. A protože tam se chce worsted příze a já už jsem si všechny worsted příze vlastně využila na tu šálu, tak ať nemusím přepočítávat na nějakou tenčí, nebo to mít hodně děrované a volné, takže to jsou 3 klubka, tak já je vedu takhle na 3krát a podle odhadované délky, která tam je 200 metrů, by to mohlo snad možná trošku na knap, ale uvidíme, vyjít, a když to nevyjde, tak na to jsem taky ready a seděla jsem nad svým stašem nějakou dobu s tím, že teda kterou barvu využiju a tak, aby to bylo klubko, které má dobrou tu délku. Mám tady jedno samotinké klubko od Dererum Natura, což je tady Albertine, což je merino a 10% hedvábí. Čili je to téměř to samé jako tohle, což je čisté merino. Na pohmat je to docela podobné. To Dererum je samozřejmě takové rustikálnější, ale bude se to k sobě hodit a asi to dám jenom na 2krát, protože je to i malilinko hrubší. Možná ne o tolik hrubší, aby na 2krát bylo to samé jako to fialové na 3krát, ale vzhledem k tomu, že to budou okraje a pak už tam budou ty pikotky a že aspoň ta hlavní část by měla vystačit tím fialovým, tak si myslím, že to bude vypadat hezky. Možná trošku připomínat marshmallowny, proti tomu taky nic nemám. Takže jehlice 5 Arrowhead od Nancy McElmurray. A dělám si to z merina, dělám si to pro sebe. Je to taky taková věc, kterou můžu nosit na jaro kolem krku. Těším se, až to bude hotové. Tady nemám úplně nějaké nervy z toho, že budu mít nový kousek, protože vím, že to vynosím. Před pár dny jsem prostě chytla takovou paniku, že prostě se mi udělalo nějak úzkost toho, že mám ve skříni příliš moc věcí, které nenosím. Což úplně není pravda, protože objektivně já mám podprůměrné množství hader, právě protože to mám takhle minimalisticky, právě protože tam mám jenom to, co nosím a točím furt ty samé věci dokola a občas k tomu přibude něco, co si vyrobím, jo. Prostě i můj partner, který na sebe nahodí první věc, která mu přijde pod ruku a jde v tom, tak má vlastně více věcí ve skříni, protože má tak, já nevím, 30 triček, jo. Já mám fakt málo, ale přesto mi najednou přišlo, aha, já mám toho strašně moc, co když to všechno nenosím, co když se ke některým kouskům chovám neférově, protože je nenosím, oni jsou zanedbané, zůstanou někde zmuchlané vzadu a nakladou mi tam vajíčka moli, já z toho nevšimnu. Což taky nehrozí, že? Protože já jsem nedávno ve skříni uklízela, možná to tak souvisí, proč na to najednou tak myslím. Vyloženě jsem si sedla, prostě sepsala jsem si inventář celé skříně, což mě jenom utvrdilo v tom, že těch věcí fakt moc nemám. Tak jsem začala přemýšlet, proč takhle smýšlím, když těch věcí moc nemám. A o pár dnů později jsme s kámošem byli podívat se do sekáče, protože on chtěl a já jsem si stejně přinesla nový svetřík a boty, takže můžu sebe víc hejtit lidi za to, že se chovají nelogicky, ale když pak udělám něco takového, tak to úplně nevychádza. To mi nevychádza. Ale tahle ta věc, jo, na tu se těším. To neberu jako nějakou duplicitu, protože už jeden šátek na ramena mám. Tohle beru jako, že mám jeden, mám druhý, každý je svoje samostatná entita. To, že je nemůžu mít oba najednou na sobě, neznamená, že je nemůžu mít oba. Jo. Na to, jak strašně moc se tady ten tangent rozběhl, tak najednou nemám žádnou větu, která by ho hezky zakončila, takže prostě půjdu dál, jo. Jen ať tedy vidíte, že můj vlastní příspěvek do svého mého vlastního
Möbius Kalu už taky existuje. Můžeme asi přejít na kulturní okénko, které bude krátké a potom už tak pomaličku jakože to zakončit, dát vám otázku měsíce, respektive ji zopakovat, protože jste mi nikdo jste mi na ní minule neodpověděli, všichni měli pozornost odvedenu na začátek Knitolongu, což já se ani vlastně nedivím, jo. Tak. Co mohu říct o věcech, které poslední dobou poslouchám? Poslední dobou se vracím k mému dříve hodně komfortnímu albu, což je Burn and Rise od Madsin. Kdo neznáte Madsin, tak hrajou žánr psychobilly, což je sranda, je to skakací, je to energické, je to něco, co člověku na jaro krásně rozproudí krev. Poslouchám a znám převážně to album Burn and Rise, což je docela jakože hanba mě, proč si taky nepustím další věci, když ta kapela má takové další skvělé věci, ale já se k tomu časem dokopu. Jo, ono je to i takové nostalgické, protože když ještě bylo Ulož to a hledala jsem si věci od Madsin, tak na Ulož to byly pouze 2 alba. Z tohoto jedno album bylo lepší než druhé, takže jsem si pořád dokola pouštěla to jedno album a teďka, když to slyším, tak vzpomínám na dobu před 10 lety zhruba na základce a tak podobně. Další věc, kterou zmíním, je, že se chystám za 2 dny do baráku na Moonspell. Moonspell měl nové album už loni, takže to není nic, jako že teďka budu vykládat o tom, že jsem něco objevila, protože já znám tu kapelu už strašně dlouho. To taky je jedna z těch věcí, které jsou něco na způsob Madsin, že občas na pocit komfortu se k tomu vrátím. Jenom kulturně, kdo jste v okolí Ostravy, možná ještě seženete lístek, je to nějakých 900. Potom jsem objevila skupinu Hate Sex, což je další death rock. Já poslední dobou fakt hodně směřuju k death rocku. Takže Hate Sex je jedno. Má to 2 alba, která vyšla nějak 2005, 2011. Teď mám pocit, že už nehrajou, ale skočily mi na Spotify. Je to docela dobré. Některé ty songy třeba jako jsou trošku na přeskočení, ale jiné jsou zase právě takové, že si je vyhledám i sama o sobě. Upřímně asi nejvíce, co mě zaujalo a nejvíce, co mám potřebu si pustit něco znova, je song Scratch od Bad Boneru, což jsem objevila před nějakou dobou, ale teďka až to poslouchám pořádně, až na druhé poslechnutí, že to je vlastně úplně geniální. Bad Boner, myslím, že jsou někde z Norska a oni hrajou death rock smíchaný s nějakými postpunk a dalšími vlivy, jo. Není to vlastně nějaký čistý žánr, je to docela dost kreativní a je to chytlavé jak svíň. Já moc nemám dobrých fancy slov. Berte to, jak to je. Pokud posloucháte podobnou hudbu jako já, tak vám sem hážu tyto různé názvy, co se mi poslední dobou líbí. Se čtením to není moc slavné, ale po 2 měsících jsem konečně dočetla knížku Nevěsta z Lammermoru, což je od Waltera Scotta. Ne, že si nějak extrémně potrpím na klasiku, ale to je spíše proto, že se ke mně pořád dostávají nějaké nové knížky, protože moje máma furt u sebe shromažďuje nějaké nové knížky, které nově vycházejí. Ale kamoš vymyslel projekt, kde každý měsíc nebo 2 měsíce přečteme každý jednu knihu, opoznámkujeme to a pak to pošleme dalšímu. A během roku nebo kdo ví jaké doby všichni budou mít přečtenou každou knihu a budou tam poznámky a můžeme si porovnat, co je kde napsané. Já jsem teda trvala na tom, že co tam dám, ať mi do toho nepíšou propiskou, ať nejsou hovada, ať trošku mají kulturu. A vybrala jsem preventivně knížku, která je stará, kde to nebude vadit, že tam je vůbec napsané něco tužkou, což byla z knihobudky tahle knížka z roku 1980 ve slovenském překladu. Říkali, že to neznají, tak včera jsem to dočítala konečně, protože ono to zase nebylo takové, že by to člověka úplně vtáhlo.
To zase úplně ne, ale dala bych tomu takových nějakých 7 z 10. Za to, že to bylo docela vtipné, byly tam autentické ty dialogy, ty mě strašně bavily. Přišlo mi, že fakt ty postavy mají každá nějakou svoji osobnost, že tohle to je vyvedené úplně mistrně, že člověk si fakt ty lidi mohl představit, zároveň to nebylo o tom, že by nutně bylo popsané, kdo jak vypadal, bla, bla, bla. Trošku mi tam v jedné naprosto zásadní situaci na konci, tam mi zrovna chyběl nějaký city drásající lyrický popis a jinak je to takové částečně pohádkové a částečně gotické, což jsou spíš jako malé prvky. Jo. Je to teda knížka z té doby, zhruba, myslím, kdy právě vznikl žánr gotického románu, ale není to úplně gotický román, ale má to pár takových prvků, které já tam ocením a v podstatě samozřejmě nějaké ty společenské věci, co tam jsou, tak jsou takové, jakože dneska už takhle neuvažujeme, ale je to napsané vlastně o době, která už je 200 nebo 300, nepletuli se, let před tím, než to bylo napsané. Takže vlastně on tam třeba i píše, ten Scott, takové věci jako nutno uvědomit si, že tento příběh se odehrával v době, kdy ženy ještě neměly tolik práv jako dneska a tak, jo? Takže to bylo takové jako z dnešního pohledu taky takové vtipné. No, takže já se teďka chystám na jednu zase z novějších knížek, které vyšly nedávno, protože mám od Vánoc asi 5 a ještě jsem se k ním nedostala, ale chci. A doufám, že si udělám čas. Já se s váma tedy rozloučím, jo? Půjdu si možná dát to zelí, nebo nevím, jestli už nečekat na oběd, ale možná, prostě tam mám zelí. Doufám, že mi ho Miláček vypl. Já vám teda znovu zadám otázku. Samozřejmě, jestli nechcete, neodpovídejte, ale myslím si, že to trošičku zapadlo kvůli tomu, že všichni řešili kal. Ta otázka tehdy zněla, takže teďka bude znít znova. Jaká je nejkousavější věc, kterou se kdy upletli nebo uháčkovali? A jinak čus.